To je kniha, pánové. Poslouchejte. Jeden z Mohamedových tchánů, Omar, on totiž Mohamed měl při tom mnohoženství spoustu tchánů. A jak měl ty mladý ženy, tak ho všichni ty tchání přežili a pak se střídali jako jeho nástupce. Ještě strpení, pánové. Za 10 minut jsme hotovi. Tak ten Omar dobil Sýrii, Palestinu, Perzii a Egypt. A v Egyptě, to vás bude zajímat, tam dal spálit slavnou alexandrijskou knihovnu. A teď poslouchejte, jak to zdůvodnil. Buď obsahují tyto knihy totéž, co Korán, pak jsou zbytečné. Nebo obsahují něco jiného a pak jsou škodlivé. Ty, Pavle, a nemenoval se jeden z těch jeho tchánů Džingis Tchán?